Než by můj další host byl na vrcholu, to není ani tvorbou, ani věkem. Má teprve krásná Kristova léta, ale vybízí k dobročinnosti a proto máme my na vrcholu velké pochopení. Fotograf Ondřej Kozák. Dobrý den. Dobrý den, Ondřeji. Já mám v ruce vaši knížku, je to prvotina černobílých fotografií, které, jak jsem říkala, o té dobročinnosti, když si zakoupíme, tak podpoříme fond, jak se jmenuje? Rozum a cit. Rozum a cit. Takže se ale nejde... nejenom on, je to no. O tom, že na akcích, kde se tato ano. knížka prodává, tak zakoupením té knížky podpoříte tu organizaci, která ty knížky tam vlastně prezentuje nebo prodává. A... to znamená, není to jenom Rozum a cit, je to i třeba Člověk v tísni v festivalu ano, Jeden svět. Ano. A já jenom připomenu, že ten fond Rozum a cit podporuje náhradní rodičovství. Tam ano, je to primárně určeno. No a já se přiznám, že to nepoznám. Odborník možná na první pohled asi také ne, pokud se ty obrázky nedají vedle sebe. Ale je jasné, že vy jste z digitálu přešel na film, takže fotíte na obyčejný film, tak jak ho známe my na vrcholu ještě z našeho mládí. A já se musím zeptat, proč tak mladý muž se vrací zpátky do retra a komplikuje si svoji tvorbu, protože to je asi náročnější, že? Náročnější to je technicky i finančně zejména. Je to z důvodu toho, protože si myslím, že ta fotografie má potom větší vypovídající schopnost. Vlastně pro digitální fotografii musí existovat ve speciálních softwarech různé filtry na to, aby to vypadalo jako klasická fotografie, což je cesta, kterou bych určitě jít nechtěl. Digitál vybízí k tomu bezhlavě cvakat, protože to nic nestojí a nemusí se u toho příliš přemýšlet. Tady člověk musí vážit každé okno, protože samozřejmě ty náklady jsou někde jinde. Ondřej, proč zrovna černobílé obrázky? Tak mám, myslím si, že mají větší vypovídající schopnost. Jsou fotografové, kteří tvrdí, že se nejdřív člověk musí naučit fotografovat barevně, aby mohl fotografovat černobíle. Tak já jsem se barevně ještě nenaučil, takže fotím černobíle. A v čem je to pro fotografa jako náročnější, fotit černobíle? Náročnější to myslím si není. Je to, ty fotky samozřejmě vyznívají jinak, je to o té náladě. Myslím si, že na technice toho focení to složitější není. U té barevné fotky samozřejmě musí hrát roli sladění těch barev té fotografie. U černobílé zase ta tonalita stíny a podobně. Myslím si, že je to o tom, co si kdo vybere. No, jsou to velmi náladové obrázky. Odkud jsou všude? Oni nejsou jenom z Prahy. Nejsou jenom z Prahy, jsou z různých evropských měst a z Kuby. A proč zrovna z Kuby? No. Protože já jsem tam byl, už je to dávno, už je to minimálně 6-7 let. To jsou zrovna dvě fotografie z Kuby, nemýlím se. Když jsem tam byl naposledy. Aha. A dneska už se ta Kuba více otvírá. Ano. Ten život pro ty lidi je asi jednodušší. Byl jsem tam, myslím si, že jsem stihnul zrovna tu dobu, kdy to ještě tak nebylo. Ten život je tam zvláštní. Naprosto neobvyklej, člověk si to asi neumí představit, pokud to nezažije. Snažil jsem se vyhýbat ten turistickým místům a být vlastně s těma lidma. A je to zajímavá zkušenost. Ondřej, když říkáte zvláštní, v čem vám připadal zvláštní? V čem především? Tak ona je tam na naše poměry veliká bída, nebo byla tam veliká bída. Neumíme si představit, že tady mají stále potravinové lísky, že prosí o mléko pro dítě, protože sice mají potravinové lísky, ale mlíko už neviděli rok. Mají průměrný plat $20 měsíčně, což taky není úplně ideální. Ten život je tam, jak tady třeba po válce, si myslím. Ono i ty domy tak vypadají, oni vypadají, jak kdyby byly vybombardovaný, protože to nikdo neopravuje. Jsou to nádherný vily, které třeba nemají střechu, ale lidi v tom normálně bydlejí. A když se díváte do jejich tváří, těch lidí, tak co vidíte? Takovou rezignaci a smutek spíš, než nějakou radost.
Tak já, když jsem si ještě před rozhovorem tu knížku V rychlosti pročetla, tak musím souhlasit s českým historikem fotografie a fotografem Pavlem Schäuflerem, který působí mimo jiné na katedře fotografie FAMU a o této publikaci řekl: celou knížku považuji za velmi kvalitní, fotografiemi, řazením fotek, tiskem. A řekl: je to sličné a příjemné dílo a odvážné. Odvážné i proto, že tyto fotografie nejsou prvoplánové, povrchně čtivé, ale nutí k zahledění. Těší vás to? Určitě. Když odborník, odborníka, jako je Pavel Schäufler, tak mě to určitě těší. Tak já ještě ukážu pár obrázků a vás se zeptám, Ondřeji, co máte teď v plánu? Tak ta knížka je samozřejmě určitým mezníkem a já bych teďka určitě se nechtěl soustředit na žádný výstavy ani nic podobného. Chtěl bych se soustředit pouze na to focení a na to, aby ty fotky byly čím dál lepší, pokud možno. A zůstáváte u focení lidí a určitě, měst? Určitě. Kdybych byla mladší, tak bych se vás zeptala, proč třeba nefotíte vy, bohemsky vyhlížející mladý muž, akty? No. Mě to nějak teda nikdy nelákalo. Ono je to velmi moderní, Reflex. No právě. Má rubriky různé soutěže, jiné časopisy, mm-hmm. dělá to kde kdo, nech to dělají, když je to baví, mě to nic neříká. Ono je to samozřejmě i o jakési řemeslné dovednosti a já jsem viděl spoustu aktů, ale jenom velmi mizivý procent, to si myslím, že to je i o něčem jiném, než jenom o té postavě, mm-hmm. která tam působí. Mm-hmm. A máte v plánu třeba ještě jiné objekty než lidi a města, když jste tak říkal, že si teď dáte pauzu? Já mám takové v uvozovkách období různé, kdy si fotím i třeba něco jiného. Teď třeba je to architektura, sochy a podobně. Mm-hmm. Co, já mám tu výhodu, že jsem amatér, neživím se tím a vlastně si můžu fotit, co chci. Ničemu nepodléhám. Takže to jsou krásné obrázky. Kde, odkud jsou tyto? Tohle je Kuba, Havana patrně. Mm-hmm. Ještě se podíváme na některé s vaším komentářem, co třeba tady, to je z Prahy a z Krakova. Ono to asi na tu kameru není vidět, ale v tom okně jsou nakreslené různé přizprostlé obrazce, jak to tak bývá. Aha. Takže je to takový kontrast mezi těmi dívkami a s tím svatým obrázkem. A kde to je v Praze, v kterých místech? Já si myslím, že to je někde okolo Malé Strany. Nevím přesně, to si nepamatuju. Ano, a ten z Krakova, počkejte, podíváme se ještě na Prahu. Amsterdam je s těmi, tak to je taková typická atmosféra, jak Amsterdam znám já s těmi holuby. A Amsterdam je krásné město, jak říkáte, s skvělou atmosférou, tam se hezky fotí. Mm-hmm. Ondřej, který máte vzor v českých, ještě se podívám, to musím ukázat, ten mě se teda moc líbí. A prosím pěkně o detail, to je záběr z Malé Strany. Ondřej, z kterého místa? No je to někde tam, jak je tam to mlýnské kolo, takže někde tam okolo toho. Do toho obrázku se oko opravdu zahledí. Tak a teď mi řekněte, který je váš oblíbený fotograf? Tak mými nedostižnými vzory jsou Dagmar Hochová, Miloň Novotný, Jan Lukas. Jsou to spíš fotografové, kteří už jsou velmi staří nebo nežijí a kteří jsou vlastně ikonami pro vlastně, tak bych se říct, černobílou dokumentární fotografii. A na jakou výstavu nás pozvete fotografickou? Nás třeba Pražany? No, já nevím teďka, jestli ještě funguje, ale na Malostranském náměstí měl výstavu. Teď jsem zapomněl to jméno. Kde na Malostranském náměstí? Jak je FAMU. Tak, to je dobrá pozvánka. Já vám za to, že jste přišel, děkuji. Fandím této knížce i vám a přeji hodně tvůrčích nápadů. A vás, přátelé, pozvu na novinky, které připravuje Pražská informační služba.